Mě to shiftuje automaticky, ty stej do... Ne! Holy shit, nasedl auta. Do skvále. Jo. Tak tam jedem za nima se podívat. Doprava. Hele, je tady týpek, vidíš, před náma dva, tři. Tři. Já nevidím. Nevystupujte. Nevystupujte. Zastav, vystoupíme. Máme zpoždění. Počkej, jedeme dál. Proč? Já je chtěl zajebat. No teď tě zajebem. Tam bylo vždy, ale tam byly minimálně dva týmy. Tam nemohly být dva týmy, bo musel být jeden tým, že pět lidí max. V klidu. Mám to vymyšlený. Ty chceš takhle snipit, jo? To neprojedeš. LOL. Vete. Kámo, já jsem jak hopík, rozumíš? Kámo, tak ty nemůžou vědět, že jsme tady. Jak hopík. Nemůžou. Ne, už to tady nešlo vůbec. Tak už vystupujeme nebo jak? Tady nic není v těchto těch skladech. Jsme v toxiku. Nejsme. Jo, jo jsme, jej doleva, sak na ně jedem doleva. Jo, oni jsou tamhle, hele stejně, dívej, sleduj. Před náma, přímo před náma. Sledím vepředu. Já nemůžu střílet, střílejte to, kdo je vepředu. Ach, čije ze mě krev, docela dost, 11%! Oh, wow, mám kvadru! Mě nešlo vystoupit. Já jsem to počkal taky, ale já no. Taky, já čumím na ty procenta, tam sedu. Nice, tak pojď Vendelině. Já jsem koukal na hraní. Easy. Na svoje procenta na životech a pak vole to bouchlo, no. Je nás pět?